rozzuřený pes. Indočína 1959. Francie se po ponižující porážce stáhla. Do regionu proudí pováleční zločinci. Na jihu Barmy se traduje příběh o muži, co měl schůzku se smrtí. O muži, co nemohl jinak a sáhl po pomstě. Co se postavil armádě a prolil potoky krve. Někteří jen kroutí hlavou a legendu zavrhují, ale faktem zůstává, že je pravdivá. Já toho muže znal a po jistou dobu jsem ho miloval jako syna. O 6 měsíců dříve. Francouzi se stáhli v roce 54, ale Američané zatím nepřicházeli. Na chvíli se z Indočíny stalo útočiště pro lidi, co už neměli kam jít. Váleční zločinci z Evropy a bývalí nacisté. Nebo ti, na které na západě vypsali odměnu. Lidé jako Martin Tillman. Dneska to bude napínavé. Moje čest je věrnost. Připravte se. Do toho. Začněte. Těžko říct, jak to dnes dopadne. Tygr a slon, pánové. Tak, a je to. Pane Rastyňaku, je to vaše. Tak.
Jmenuji se Jean-Pierre Rastignac. Říkají mi mnoha jmény, ale nejčastěji mě znají pod jedním. Popravčí. Jsme si tu rovni. Až na tento nůž máme oba vyrovnané šance. Řekli mi, že když budu bojovat, nechají mě jít. Bojem ses mohl spasit, ale prohrál jsem. Na kolena, hned! Když mě zastřelíš, zaujmeš moje místo. Měl jste toho desátníka nechat být. Ptala jsem se stráží, proč by místní policejní stanice s jednou malou celou někoho věznila 3 roky. Řekli, že odpověď znáte jen vy. Většina vězňů tady nemá naději. Možná bych vám mohla... 2x týdně musím. Nosíš květiny? A stejně tě nepřijme. Přinesu vám ovoce. Místní jídlo není zdravé. Nechci tvou pomoc. Nestrácej se mnou čas. Nestrácím s vámi čas. Vy jste ztracený. Zase za vámi přijdu, kdybyste si to rozmyslel. Červenec 1959, srpen 1959. Je tu zase ten agent. Je vytrvalý. Můžu ho zabít, stačí jen říct. Svět se mění, Boone. Musíme to zvládnout. Nemáte náhodou za úkol předat moc místní policii? Což pro vás ale znamená, že nebudete spadat ani pod úřady Francie, ani Vietnamu. Co pro vás mohu udělat, pane Hrisné? Ho Chi Minhova moc narůstá a tím klesá vliv prezidenta Diem. Amerika to sleduje a brzy sem pošle další lidi. Vy a vám podobní si musíte najít jiné hnízdečko. Možná. Mohl bych vám dobře posloužit, až sem dorazí. A co mě to bude stát? MI6 chce Martina Tillmana, aby čelil obvinění v Británii. Nikdo takový tu není. Zahazujete velkou příležitost, plukovníku.
Až budete jednat s Američany, bude se vám hodit přítel jako já. Desátníku Boone, prosím, vyprovoďte pana Harrisona ven. Když jsem byla malá, zachránila jsem toulavého psa. Bojového psa, kterého nechali, aby pošel. Dívala jsem se do jeho očí a viděla pocit zrady. Některá zvířata do klece nepatří, Martine. Proč se mnou mluvíš? Špatně ses rozhodl. Nic víc. Čas vypršel. Vrátím se za týden. S Bohem. Proč za ním pořád chodíš? Stavíme si vlastní klece. Alkoholem tu léčí všechno. Jamajský rum. Pomůže ti zapomenout na tvé hříchy, aniž by tě otupil. Napadl si vyššího důstojníka v roce 53. Seděl si 3 roky místo půloročního trestu. Víš, co to znamená? Že tady nejsem jediný zločinec. Na severu je na vás vypsaná odměna. Na jihu jste jen bývalý legionář. Vězeň. Nemáte ani pas. To tetování je jako zatykač. A v Británii znamená rozsudek smrti. Tak moc se nelišíme. Třeba señora Rastignac, španělská modrá divize, hrdině bojoval za 3. říši. Desátní Boone, 5. vietnamský výsadkový prapor. Kdysi hrdina. A teď ho hledá Viet Minh za zradu. A señor Amarillo? Věrný Peténovi? V Berlíně bojoval do samého konce. Na zdraví. Spousta z nás vsadila na špatného koně. Budu velkorysý. Takže vyrovnám všechny své dluhy. Propouštím tě. S okamžitou platností. Takže můžu odejít? Zde naše společná cesta končí. Pro většinu z nás je Indočína poslední šance. Možná, že za jiných okolností budeme moci zase spolupracovat. Kdyby ses neměl kam vrtnout, člověk jako ty by se mi hodil. Radši půjdu o dům dál. Rozmysli si to, Martine. Nevypadáš, že si můžeš vybírat. Mám to u tebe. Pokud se ještě uvidíme, tak to měj radši na paměti. Určitě je to moudré. Tak sem přestane ten britský agent strkat nos. Plukovník měl pravdu. Martin nešel daleko. Zamířil k jediné osobě, kterou mimo tábor znal. A tam jsme se setkali. Tohle je Martin. Říkala jsem ti o něm. Musím teď jít. Chci, abyste se spřátelili. Ráda jsem tě zase viděla, Martine Tillmane. Znal jsem jednoho irského boxera jménem Tillmane. Měl potenciál. A pak zmizel. Starám se o ní od doby, co mi byla pokolena. Věří, že v lidech je dobro. Já ne. Řekněte mi, kde seženu jídlo a půjdu. Nic proti tobě nemám. A hodil by se mi vyhazovač. Třeba bys to zvládnul. Říká se, že mluvíš bez obalu.
Když jsem seděl, chodila tam pořád. Vždycky nosila veliteli kytky. Ty to nevíš? Bůh žehne její nevinnosti. Podej tu fotku. Ať se propadnu, jestli ten starý lichvář Steiner není její táta. Co týden mu nosí kytky a pokaždý doufá, že jí pohoupe na kolenou. Ale odmítá se s ní sejít. Steiner se oženil s místní dívkou a pak si myslel, že ho podvádí. Když se Isabel narodila, měl záminku, aby ji zapřel. Byl jsem jeho sluha a celé to viděl. Isabel jsem adoptoval. Zaslouží si lepší život než my dva. Jestli někdy ublížíš, zabiju tě rychlejc, než zaseknu rybu. Než bys řekl švec. Vzadu je starý sklad, kde můžeš spát. Budeš vyhazovat opilce. Sem tam nějakej hňup osahává holky. Poprvé je slušně požádáš. A pak dělej, co umíš. Dobře. No a je to. Jsi stejný jako já, Martine, ale nejsi tak starý. Ještě se můžeš změnit. Nejsem jako ty. Jsem mladý, hezký a na slunci se spálím. Zmetku jeden. Ale pravdou je, že jsi první člověk v životě, který mi chce pomoct. Cením si to. I ti nejhorší z nás touží po lásce. A nějakou dobu si Martin užíval klid, který do té doby neznal. Baron Valentín. Ale jistě, ne, opravdu. On byl bývalý vězeň a ona dívka, která sledovala, jak se její pacient probouzí k životu. Bylo přirozené, že mezi nimi vzniklo pouto. Nevím, jestli by to Valentín... V tohle věříš? Na víru jsem nikdy nebyl. Přidal jsem se k armádě jenom kvůli svému otci. U nás doma se to tak dělá. Teď jsi doma tady, Martine. Nech minulost plavat. Otočí se a povídá... Simusi, včera si ojel tučňáka. No, člověk se někdy v životě tak zamotá, že přestane vnímat vzácné chvíle, jako je tahle. Na budoucnost. Na budoucnost. No, na minulost fakt být nebudem. Nevracejme se tam, kde už jsme byli. Na zdraví. Ne, fakticky, byl jsem v New Yorku. V New Yorku. 2 týdny, hrůza, povídám. Zlámal jsi někdy prsty? Kdybych si zlámal prsty, je ze mě pekář. Jo. Marek, to bych nedal. Ale vždyť víte, jak to je.
Koukej vypadnout. Kdo si ten parchant myslí, že je? Máme tu tvrdáka, kluci. Za dezertéry z Legie vždycky něco kápne. To víš, ne? Zdá se, že se rád pereš. A víš ty co? Máš fakt kliku, protože já taky. Slyšíte? To se ti tak klepou kolena. Běžte domů. Ale jestli se chcete brát, tak teď máte šanci. Říkám, že mi nic není. To není pravda. Nic mi není. Otoč hlavu. A nefňukej. Můžeš... Aha. Teď už to chápu. Máme zavřeno. Přijďte jindy. Má zem. Má pravidla. Můj revolver. Jsme s Martinem staří známí. Můžu si přisednout? To nezáleží na mě. Děkuji. Isabel, měla bys jít. Šup. Ještě si myslí, že je Steinerova dcera? Je to jeho dcera. Náš společný přítel plukovník Steiner sem dopravil šampiona v boxu. Včera večer ho někdo složil. Chtěl jsem vědět, kdo je za to zodpovědný. Valentín vám řekl, že máme zavřeno. Co kdybyste přišel jindy? Dopálil si nejdrsnějšího muže v Indočíně. Potřebuješ mě teď víc než kdokoliv jiný. Co kdybys k nám šel zase bojovat? Steiner poslal toho britského agenta na sever, takže by si mohl vydělat, trochu si přilepšit. Risknu to tady, jestli vám to nevadí. Pokud si to rozmyslíš, víš, kde mě najdeš. Steiner potřebuje přesunout svý obchody. Takovejhle bar by se mu moc hodil. Tyhle typy nemám rád. Dneska zavřeme dřív. Nosím ti smůlu. Smůla nám sedí v podvědomí. Vytváříme si ji sami. Umí si mě najít. Poslyš, synku. Při té rvačce v dešti jsem v tobě něco uviděl. Měl bys předtím přestat utíkat. Přijmi to.
Martine. Myslel jsem, že spíš. Budu se modlit. Chci, abys mi něco slíbila. Nikdy se na mě nechoď dívat. Nesázej na mě. Ani se nezapojuj do toho, co se v ringu děje. Nechápu to. Něco tam do mě vyjede. Nechci, abys tuhle část viděla. Nosím ostatním jen smůlu. Martin Tillman. Zvážil jsem vaši nabídku a myslím, že ji přijmu. Nebylo to zas tak těžký, co? To? Ten mu to teda nandal. Co si dáte? Gin s tonikem, starouši. 3 díly ginu na 4 díly toniku a plátek citron. Takže plátek citronu? Byl jsem na severu. Je osvěžující zase slyšet angličtinu. Jste diplomat? Dá se to tak říct. Hledám jednoho Ira. Boxera. Byl tu, ale už je pryč. Po okolí se potulují stovky zločinců. Uprchli nacisti, vrazi, zločinci. Co provedl? V roce 46 spáchal Tillman bombové útoky na policii v Irsku a na britské jednotky. Víme, že spolupracoval se svým otcem a bratrem, kteří byli součástí armády. Ti dva při výbuchu zemřeli. A s Tillmanem je třeba skoncovat. Nemůžu sloužit. Kdyby se tu objevil, můžete mě kontaktovat přes ambasádu. Myslím, že 10 000 liber by se vám mohlo hodit. Odměna za informace, které povedou k dopadení. Víte, jak vypadá 10 000 liber ve francouzských piastrech? Oh.
Na zdraví. Tak se ukaž. Slyšel jsem, že dáváš všechny prachy Valentínovi. Zajímalo by tě, jak bys dopadl ve skutečném zápase? Velký prachy v Americe. Madison Square Garden. Představ si to. Měl jsem konexe u politiků a investorů, ale jsem Steiner z SS. A ty jsi Tillman z IRA. Válečný tribunál mě v nepřítomnosti odsoudil k smrti. A po tobě jde britská tajná služba. Takže z nás nikdy nebude víc, než co jsme právě teď. Drahá Izabel, mrzí mě, že jsme nebyli v kontaktu. Tvou matku jsem hluboce miloval. A jsem si jistý, že si přeješ, abych řekl, že... že tě mám taky rád. Ale bohužel tomu tak není. Protože tvá matka byla děvka a tvá přání si nezaslouží pozornost. Zaslepila mě vlastní touha a nezkušenost. Nemohu milovat dceru ženy, co mi nasadila parohy. Nejsi nic víc než další ubožák žijící v téhle hnící díře. S úctou Hans Steiner. Jak se vede? Zatím vyhrávám. Ptal se po tobě britský agent. Tušil jsem, že mě nakonec dostane. Nabídl hodně peněz, ale nechci je. A Steiner taky ne. Přestaň, jestli chceš. To je můj armádní pas. Dej si tam svou fotku. To by Steiner... Kašli na něj. Vem peníze za zápas, odjeď do Ameriky s Izabel. Jseš tady jak v lochu
a ani to nevidíš. Jeď do státu, uteč. Za svobodou. A co ty? Pojedu s přítelkyní za rodinou. Mám ještě zápas. Další mám až za 2 týdny. To nám dá náskok. Ať si provedl cokoliv, je to všem jedno. Dokud se nerozhodneš, že chceš žít. £100 000 francouzských piastrů. Zatím tvá nejvyšší odměna. Bohužel, už proti tobě nikdo nevsází, takže kurz už nevypadá tak dobře. Takže... Chcete, abych prohrál? To nebylo těžké. Říkal jsem, že to půjde. Dejte mi z toho podíl a zahraju pěkný divadlo. Hlavně, ať to sežerou. Naučil se smyslet sám za sebe, Martine, to je dobře. Prohraj se ctí, závisí na tom tvůj život. Já vím, sice jsem slíbil, že nebudu sázet, ale je to tutovka. Toho chlapa jsem si proklep. Martin ho rozcupuje. Pojedeme za tvojí rodinou. Koupíme bar. Větší. Třeba v Thajsku. Jo, začnou jezdit z Evropy a pak z Ameriky. A my si tak vyděláme balík. Kolik jsi vsadil? S tím si vůbec nedělej starosti. To nemyslíš vážně? Neskutečný. Proč ses nezeptal? Ne, počkej chvilku. Tak do toho! Dnes večer lidi zjistili, že jejich hrdina nemá špetku cti.
Čekají na tebe v baru. Hele, hele, už sem, pánové, jdou. Tak, chlapi. Jak jsem si vedl? Prohrál jsi. Cože? Máš čas do konce týdne, aby si se zbalil. Vlastnictví budovy a všechno v ní přechází na pana Rastyňaka. Martin prohrál? Věděl jste to? To, že prohraje a nechal jste nás vsadit? Ty podělanej šmejde. Pozor na jazyk, Negře. Mě si nechceš rozházet. Jste odporní, všichni, zbabilci. Neseháte Valentínovi ani pokotníky. Měli byste se stydět. Ty i to prase! Tak a dost! To stačí. Už jste nám toho sebrali dost. Co ještě chcete? Je konec. Žádnej Španěl v levným obleku s podmáznutým zápasem nám víc nevezme. Rozumíte? Polož to, Valentíne. To není fér. Ty nejsi vrah. Co jsi to udělal? Všechno v pořádku, Valentíne? A tak se to stalo. Zabili mě 3 střely z vlastní 45. Na ničem už nezáleželo. Na životě, baru, na ničem. Prostě jsem skončil. Ale Martina a Isabel čekal jiný osud. Se zkrácenou brokovnicí se to má tak. Nablízko nadělá šílenou paseku, ale na dálku žádná sláva. Síla nárazu Martina odhodila a omráčila, ale nic moc mu neporadila. A stejně tak Isabel. Ta kulka, která mě dodělala, jí jen prošla. Byla to mladá, zdravá žena. A přece se říká, že člověk je tvor, co jde těžko zabít. Martina nikdy náboženství moc netáhlo, ale v té džungli se obrátil ke stvořiteli. Prosil Boha, aby si vzal jeho výměnou za její život. Navrhl mu dohodu. Pokud zemře, bude ji následovat do království stínů. Ale pokud přežije, postará se, aby ti, co to způsobili, zaplatili životem. Zaslouží si víc než my dva. Nosím ostatní věc. Smůla nám sedí v podvědomí. Vytváříme si ji sami.
a dokument potáhl. Tím to se sem potáhl, dej. I když mu to lámalo srdce, věděl, že už ji nesmí spatřit. Bylo to nad slunce jasnější. Bude je muset všechny pozabíjet, jen tak to skončí. Steinera, Rastyňaka, Amaria a Boona. Jen čtyři muži. Ale pro Martina představovali čtyři síly, co mu zničili život. Už mi to stačí. Očekávám dnes večer plukovníka Steinera. Připravte nám čerstvou láhev koňaku, jasné? Slyšel jsem hlas čtvrtého zvířete volat pojď a vys. A hle, kůň si naví. A jméno toho, který na něm seděl, bylo smrt. A Hades ho provázel. Hledám Rastyňaka a Steinera. Proč? Rastyňak a Steiner. Já tě znám, ty máš být mrtvej. Co tu chceš? Muklo, jdi dovnitř. Hej! Nikam nechoď, Muklo. Nalej mu. Ne, dej mu to dobrý pití. Víte, to, co Martin věděl a oni nebylo, že při rvačce v baru si máte vsadit na toho, kdo nemá co ztratit. Teď tě zabiju. A kdo bude odporovat, tak chcípne taky. Moudrý muž kdysi řekl, bojte se oběšence, neboť už dávno zemřel. Yeah!
Martin Tillman je naživu. Nakráčel do Valentinova baru jenom s mačetou. Všechny zabil. Měli samopaly, pistole, Steinere. A on je rozsekal jako by nic, jako démon. Bojovník, který ho si zabil, vstal z mrtvých. Tak ho najdu a zabiju znovu. Obávám se, že nebudu moc přehánět, když řeknu, že máme menší problém. Máš strach, Steinere? Stárneš. Řekněme, že nechci nic riskovat. Zabiju každého, kdo mě ohrozí. Nemůže nám nic udělat. Co by nám mohl udělat? Půjde po našich penězích. Tam bych já udeřil nejdřív. Naše peníze mám v sejfu. Ve vile. Musím tu zůstat. Máš tam celou ozbrojenou jednotku. Budeš v pohodě. Ne. Moc se omlouvám. Ne, nepůjdu tam. Já tam nepůjdu. Vem si Konstantina. Postará se o tebe. Konstantine, pošlete tam Monteho a jeho muže. A munici navíc. Jo, díky. Běž. Ne. Koňak Ludvíka 13. Je mu skoro 100 let. Skvěle se na tuto příležitost hodí. Je blázen, jestli sem přijde. Jestli přijde, zabiju ho. A pak vás pozvu na večeři jako kompenzaci. Musíme se rozdělit. Nesmí projít, jasné? Jedna skupina půjde sem, a druhá tam, a ty se mnou. Ty sem! Ty tam! Pošlete někoho, ať hlídá dveře. Hej! Běž tam! Martine, je tu dost pro nás oba. Hele, můžeme se odtud dostat. No, hele... Už jsem byl v životě mnohokrát připravený zemřít, ale ne tak příšerným způsobem.
muž by se měl setkat se stvořitelem řádně upraven. Dnes jsme zmobilizovali všechny jednotky, abychom mu zabránili dostat se na stanici. Považujte ho za mrtvého, příteli. Jdeme. Co by sis o mě myslela? Kam až jeho paměť sahá, Martin bojoval. Ať už sužoval Angličany, lovil Vietmin nebo se pral za peníze. Bojoval ve jménu mnoha věcí, ale nikdy z pomsty. Pomsta je ryzí, jednoduchá a ke svému dosažení měla všechny prostředky, jakkoliv byly kruté. Ne, že by měl Martin nějaké tušení nebo byl rozený stratég, ale došlo mu, že nakráčet dovnitř hlavním vchodem nebude nejlepší. Běžte! Pohyb! Pohyb! Jsem hlavním vchodem!
Vy dva! Před! Marko, zůstaň tu. Jdi k tomu! Dívej se na mě. Dívej se mi do očí. Myslíš, že jsem nikdy nečelil smrti? Už to zkoušeli i lepší. Nedopřeju ti takovéhle potěšení. Jsi jen šupák, co měl štěstí. Já jsem aristokrat. Taky jsem zápasil. No tak se ukáž. Za to mi nestojíš. Nevymlouvej se. Tohle místo byl můj život. Staral jsem se o rodiče, ženu, děti. Teď nemám nic. S tím ti nepomůžu. Je na tebe vypsaná odměna. To mi stačí. Thank you.
Otočte zbraně, už jde. Dokud nečelíš smrti, nedokážeš ocenit život. Počkejte, až se nebude krýt, a pak střílejte. Co to děláš, Martine? Pierre, jdi zkontrolovat cíl. Ostatní buďte připraveni ho krýt a střílet. Nenech chlapce dělat mužskou práci. Señore Rastyňaku, kam to jdete? Bojuje jako Vietmin. V té budově! Pohyb! Žít nebo zemřít? Chci žít. Už tě přešla chuť na krev, Martine. Ani ne. Mnoho mužů nemělo tu čest být se mnou o život. Thank you.
Věci jako peníze a moc jdou ruku v ruce. Rastyňák přišel o peníze a spolu s nimi o veškerý vliv. Bez peněz. Z něj byl jen další bezvýznamný skažený Evropan. Hledá se Jean-Pierre Rastyňák, odměna 100 000 piastrů. Kvůli tomu, jak Rastyňák jednal s lidmi, nadělal si mnoho nepřátel. Začalo se vyprávět o Martinově výpravě za pomstou. Lidé ho podporovali. Když Rastyňák přišel o vojáky i o majetek, půjde o souboj muže proti muži. Přesně jak to Martin chtěl. Matador má bližší vztah k Bíku, než k jakékoliv ženě. Oba vědí, že jen jeden z nich se dostane z ringu živý. Vyhrál si, Martine. Už nebudu utíkat. Je prázdná. Dotčená žeň si na nebesích. Řešíme to jako gentlemani. Jmenuji se Jean-Pierre Rastyňák.
Říkají mi mnoha jmény, ale nejčastěji mě znají pod jedním. Popravčí. Jsme si tu rovni. Až na tento nůž máme vyrovnané šance. Za Valentína. Sleduješ mě?
Drahá Izabel, doufám, že se ti daří. Mrzí mě, že jsme nebyli v kontaktu. Tvou matku jsem hluboce miloval a jsem si jistý, že si přeješ, abych řekl, že tě mám taky rád. Dlouho jsem tě neviděl, Martine. Ve vlaku do Saigonu můžeme být ve 4. Dojedeme na letiště. Za 2 dny jsme v Londýně, kde staneš před soudem za vraždu. Ale spíš bys mě zabil. Takže? Co? Můžeš dělat pro mě. Dostal jsem za úkol sestavit tým agentů. Tvoje schopnosti můžou být přínosem. Indočína se mění. My musíme taky. Kristus mu nikdy moc nedal, až na děsivou schopnost vraždit a masakrovat. Teď už nemusel nic popírat. Byl z něj zabiják a o nic víc nešlo. A tak se zrodila legenda. Rozzuřený pes. V českém znění účinkovali Jan Kolařík, Zdeněk Junák, David Kaloč, Jan Grigar, Michaela Baladová, Zdeněk Bureš, Petr Dočkal, Martin Sláma, Evelína Kaločová, Petr Štěpán, Jiří Daniel, Tomáš Sagher, Kateřina Mendlová-Horáčková a další. Překlad Michaela Šimonková-Filipová, úprava Karolína Zbořilová, vedoucí dramaturg Lucie Mitková, zvuk Michal Zatloukal, režie Aleš Zbořil, produkce Petr Čížek, Michaela Baginová, šéfproducent Branislav Mitka. Pro Joy Group vyrobila brněnská soukromá televize v roce 2018.